Dneska musím přežít noc ve věznici. Našel jsem hotel v Německu, asi 7 hodin cesty od nás, který do roku 2002 sloužil jako opravdová věznice. Nyní tak je z toho hotel, který stále má pokoje, jako kdybyste byli v reálném vězení. Pojďte na room tour. Jsem dost zvědavý, jak to bude vypadat, tak se jdeme zbalit a vyrážíme. Jinak poslední dobou YouTube maže odběry, tak si zkontrolujte, jestli u mě máte odběr. Ten, kdo ho ještě nedal, tak ho prosím dejte. Moc mě tím pomůžete. Díky. Po několika hodinách v autě, tak jsme konečně tady a jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Jsem na to dost zvědavej. Tenhle sen hotel, kam jedeme, tak by měl být údajně přestavěný hotel ze staré věznice, kde do roku 2002, tak to byla ještě reálná věznice a jsou tam prvky prostě reální věznice a zajímá mě, jak to bude vypadat. Tak jdeme na to. Jsme tady a podívejte se na to. Za mnou tak je tady normálně vězeňský autobus a všude tak jsou ve oknách mříže a fakt to spíš vypadá jak věznice než nějaký hotel. Tady tak má ještě takovýhle auto, jinak hotel, tak se bude Alcatraz, což nevím, co tím chtějí říct, ale dobrý, tak jdem dovnitř. Věznice ve vánočním stylu. Tady tak ten bar, který je celý za mřížema. Nejspíš tak jsme sem přišli brzo, takže ještě tak hoďku počkáme. Jsme tady fakt jako brzo, takže ještě tu je zavřeno a nikdo tady není. Jsme se tady trošku jako vloupali omylem, tak sorry. Takže check-in budeme mít tak za cca hodinu, tak si to asi tady pojďme projít okolo, jak to tady vypadá a zjistíme, jaký tady je vůbec okolí a jak tohle to všechno vypadá tady zvenku. Tohle jsou také hlavní vlastně brána do tohle hotelu. Tamhle je pak ten autobus a tam hnedka vedle parkujeme za rohem a podívejte se, všechno tohle tak je ještě za podle mě původní zdí vězeňskou, která má ostatní dráty a je to... Co na to fakt zvedali? A to tady takovej hrozně divnej... Ne divnej vaj, prostě jak ve vězení, tak. Prostě připadám se, jak kdybych byl fakt ve vězení a to jsem ještě ani nešel dovnitř. Teď jsme vyšli nahoru a jak vidíte, tak celý dokola, tak prostě je to tady oplocený tímhle tím dátěným plotem. Z dálky to vypadá fakt, že se vám tam jako dovnitř nechce. Nevypadá to úplně jako nejlákavější jako hotel na světě. Jsme tu o hodinu později, stále nám nikdo neotvírá a tentokrát dveře jsou jako zavřený. Hello, prosím se dostat třeba dovnitř. Ah, no, všem dole. Hello, do you speak English? Ne. No? Okay. Yes, we have a reservation for one night. Vít Bento from Czech Republic. Okay, takže jsme úspěšně ubytovaní. Náš pokoj je 102, takže jsme tady v prvním patře. 102, čekej, to je ono. Tak, čekej. Tak takhle to vypadá ve vězení. Dobrý, takže já jsem právě šel dobrovolně do vězení a dobrovolně jsem za něj zaplatil 2000. Já jsem jediný člověk na světě, kdo jde do vězení a ještě si za to zaplatí. A dobrovolně. Přiznám se, nikdy jsem jako ve vězení nebyl, takže to nemám jako jak porovnat, ale přijde mi to dost podobný a jelikož tohle to do roku 2002 bylo reálný vězení, tak bych věřil klidně tomu, že to takhle může být reálně. O, budíš světlo. Dobrý, mají lepší osvícení než u mě ve studiu tady. Zdravím, pojďte na room tour. Pojďte dál, naštěstí teda dveře si otevřít můžeme normálně, nejsme jak v reálném vězení, ale... Tohle je docela působivý. Vítejte u mě doma. Po své pravé straně, tak mám záchod. Krásný, čistý záchod, aspoň něco, jo. No, tady nalevo, tak mám topení a takovou jako hodně provizorní stoličku, jo, ale je tady, to se počítá si, nějaký školský skřínky, trošku jako abyste měli vibe prostě jako škole asi, nevím. Dále, tak tady máme patrovou postel, no, nevím jak ty ženo, ale já spím nahoře, jo? Si. Pak? Jo. Jo? No to je dobrý. Dále, tak tady máme okno, který není spíš takový okno, ale dá se aspoň otevřít a jsou na něm normálně mříže. No tak jak to funguje? Ale nikam neuteču, věřte mi. Tady je tohleto, nějaká televize, židle, stůl, koš. Teďka taky nějakých 16:30 a něco mi říká, že to tady bude docela dlouhý. Takže my si jdeme pro věci, náš pobyt ve věznici může začít. Tohle to všechno, co jste teďka viděli, tak v Německu stalo 2500 na noc. Já jsem to platil ještě s nějakou minislevou za 2000 na noc, ale tohle je na Německo podle mě dost málo. Tohle máte v Německu za 2000, kde u nás máte normálně fajnový hotel. V Německu dostanete prostě věznici. Aspoň že k tomu snídaně. Je to tady takový zvláštní, že vlastně tady to je takový celý nový, zrekonstruovaný, ale prostě máte tady dveře do věznice. A je to takový prostě fakt jako
přesně to vystihuje takovou tu jako náladu nebo atmosféru, jako že hotel a věznice v jednom, je to fakt jako hustý. Jinak tady pak teda jsou záchody nebo třeba sprcha, jako kdybych si chtěl dát sprchu, tak tady jsou jako společný sprchy, což to si vynechám teda, jo, ale kdybych hodně chtěl, tak si tady můžu udělat, takže to je asi bez problém. Co jsme to našli tady, co to je? Dobře, to je prostě nějaký nouzový východ na střechu, tak prostě. A tamhle vidíte ještě osnatý drát, všude takhle okolo. Tady tak jsme vylezli o patro vejš a jak vidíte, tak už tady jsou normální dveře. Ty prďo. Dobré. Vězeňský výtah. No. Ty vole, no tak to je náměl, jsem tady za odměnu. Koukáme na fotbal s německým komentátorem. Nádhera, že jak má být. Jediný teda celostrž, vím, že jsem ve věznici, ale je to furt hotelová věznice a nefunguje tady Wi-Fi. Naštěstí tady mám data, ale takové jako drobný mínus, něco jsem se najít musel. Čau. Začíná to tady být docela jako, já nevím, není úplně co dělat, se přiznám, jo, jako nudný prostě, to jsem čekal, jo, to je jako vyvězení. Že no, nic, no, my se sádou tady jdem, nevím, spát nebo něco, a pak nevím, jako, co to tady dělat nedá, buď spát, jíst, být na záchodě, anebo koukat na televizi. Zajímavý. Teďka to není ještě tak hrozný, i když už docela pocítil takovou tu nudu, kory, já mám takový to ADHD, že bych každých 5 sekund dělal úplně něco jiného. No, takže asi tak, no. Prostě vězení, no. No jo, Sára se zahřívá u radiátoru, krásně pohodlná postel, fotbal, co víc si přát. Sakra. Jediná lampička, co tady je, tak nefunguje. Každopádně my jsme tady stále zavřený, už je docela pozdě večer a my asi půjdeme spát. Uvidíme, jak se tady bude spát, jestli tady nás budou probouzat nějaký divný zvuky, nebo jestli to bude v pohodě. Postel, co jsem zatím otestoval, tak je docela pohodlná. Podle mě by to mělo být v pohodě, maximálně co se může stát, že tak spadnu z postele. Takže asi pomalu, ale jistě půjdeme spát a zítra ráno musíme brzo stávat, protože to máme 7,5 hodin domů. To je docela dost, no. Ach jo. Dobré ráno, ženo. Dobré ráno. Ženo, proč takhle brzo? Ach jo. No, nic no. Tak paráda. Náhodou na to, že jsme spali ve vězení a já jsem celý takovej domačkanej, tak to nebylo tak špatný, jak jsem si myslel. O dost pohodlnější postel, jsem čekal. No, takže já se jdu tady dát nějak dokupy a vyrážíme domů. Tam ještě takhle brzo, protože máme to 7 hodin cesty a jo, to je docela štreka. No, takže... Wow. Díky bože, aspoň, že tady máme ten záchod a to umyvadlo. Kdyby to tady nebylo, tak nevím, co bych bez toho dělal. Hej, ale jako, přežili jsme. Určitě víte, že jsem ten největší mistr TikTok lifehacku. A proto na vitekshop.cz vyšel můj novej merch lifehack. Takže pokud hledáte ideální dárek na Vánoce a současně, abyste byli pořádně cool, tak jedině na vitekshop.cz. Jo, ten, kdo nemá odběr, tak ho dejte. Díky.